Koukne výkrel. Myslím, že jsem viděl, že to je tak dopadne. Mano! Dobře, ale! To Felda! Výborně, Lukáši. Hezky Luky, jo. Jenom tam to ať to nečekáme. Dobrej balo. Pojď, Filo. To je ono. Oj, dobře. To už je prostě malý zjiště. Až uvolni se. Pojď, Dane, přijde, pak Dane. Dane, napadlo ono. No, Lukáši, jo, super, perfektní kluci. Hezká akce, dobrý. To měl mít. To je škoda. A já to bylo omáčku, jsme vykamali. A já jsem se přidala. Jdeš, Benny, jdeš. A už, hele. A tam je, najdá. Pojď už. Mě to nám láska potáhne. To mě šekla. Super. Vědí, jsou tamhle, hned jsou zase tady. Podívej se, Fiška! Proč se nejdou běhat tam, tam někde vedle? Dobře, dobře, vrátění! Lukáš, čet! Nechane, nechane! Přela! Je, které kluci, vy jste smulíci, ale má. Měl bych ona nás tady povídat. Já jsem si to dělala srandu, že jí bez měla. To už měla hrát dva roky. Hezky. Měli mrňou si, no. No, tak je to tohle. Vidím mu volno, co tam dá. Ještě. Pokud na to ještě. Kde je vrstěk? Krásné, jo. Na zem. Pojď, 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 Fílo. Pojď tam, pro sebe, člověk. Takže jedno. Ať jde na tebo. Ať jde. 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 Ať jde.